Ahoj, tak vás tady vítám u nás v kafe Eternity, kde bych vám chtěl představit novinku. Brazilská káva Samba. Dokonalá chuť pravé čokolády, karamele, oříšku s lehkou dochutí pomeranče. Je to opravdu úžasná káva, něco jak naše oblíbená Cerrado Dulce, ale má to inačí dokonalejší chuť, opravdu to stojí za to. A pražíme ji do 2 stupňů, do 9 a do 10. Vyzkoušejte.